Úterní večer prožili návštěvníci Litoměřického divadla na břehu Zlatého jezera. Společně s Etel a Normanem zde strávili možná jejich poslední společné léto. Nadcházející události však přinesly řadu překvapení, zvratů a nových životních impulzů. Agentura Harlekin přivezla hru na Zlatém jezeře se Simonou Stašovou a Ladislavem Frejem v hlavních rolích. Já jsem před hodněma lety jsem viděla film na Zlatém jezeře, ale pozor, ten film byl udělaný podle divadelní hry. To není, že my jsme předělali film, naopak. No a tam samozřejmě nehrál nikdo menší než Henry Fonda a Catherine Hepburn. A já když jsem to viděla, tak jsem si říkala, tak počkej, Simono, až jednou zestárneš, tuhle tu roli budeš chtít hrát. No a tak když jsem zestárla, tak jsem zjistila, že máme jedinýho Henry Fondu tady v Čechách, a to je Láďa Frej, no a bylo úplně jasný, bylo vystaráno, no. Takže jsem strašně ráda, že Láďa to vzala, že jsme se v tom životě potkali, protože já cítím, že máme stejnou chemii. Já myslím, že bych si s tebou ještě něco ráda stříhla, člověče. No, třeba i natočit něco. My jsme se hodili k sobě. Tak no. Můžem s váma něco natočit. Vzájemná souhra hlavních protagonistů byla cítit ne na jevišti, ale i mimo něj. A z reakcí diváků bylo zřejmé, že Litoměřice takovýto typ her mají rádi. Simona Stašová je oblíbená herečka a je to moc hezký představení. Jako šli jsme s manželem, protože už jsme to viděli jako filmovou verzi, takže teď jsme byli jako zvědaví na tu divadelní. Takže mně se to moc líbí. Do divadla chodíme pravidelně, máme partu kamarádek z basketu, takže vždycky jedna koupí lístky a jde nás celá parta, takže si to užíváme a chodíme rádi do divadla. Víš, že mu letos už bylo 65. No tak opoždění, všechno nevím. Byl moje úplně první láska, no přece moc dobrý. Mám ráda Litoměřice. Oni jsou krásní, oni jsou starý, krásný a máte nádherný divadlo. Překrásný. A 200 let. To je bomba úplná. Nádherný divadlo. Dobře se tady hraje. Pamatuji si, hlediště si pamatuju, protože my jsme tady, určitě jsem tady hrál už a strašně se mi to divadlo líbilo. Tady se může i šeptat, viď? To je krásný divadlo. A rádi sem jezdíme a jezdíme sem pořád. Kouzlo divadelních představení spočívá i v tom, že dávají určitý prostor k menším improvizacím a úpravám. Někdy se ale stane, že herci zapomenou, že se vlastně na nějaké drobné změně dohodli. Já si měním furt text, ale abych ho zveseroval, čili vylepšil. A Simča mi říká, že nech už toho, kdo si to má pamatovat, pořád tam všecko měníš. Já už to mám ve zvyku. Vyprodané hlediště Litoměřického divadla odměnilo výkony herců dlouhým potleskem ve stoje.